Dneska se opět podíváme na Pet Simulator X, no a opět tady máme další díl z vaší oblíbené série, kde se pokouším z doga, z malýho peta, dostat až na Titanica. Nepoužívám na to moje jméno, tak aby mi nikdo nedával nic zadarmo, takže se snažím to vytradovat vždycky na nových účtech. Jelikož jste ještě neviděli minulý videjko a ještě nevyšlo, tak můžu zůstat tady na účtu žebráka, no a máme 5,9 bilionů gemů plus nějaký ty event pety na prodej, no a dneska se pokusíme zase udělat nějaký profit a trošku se přiblížit Titanicovi nebo třeba prvnímu Hugeovi v tady té sérii. Kdo jste ještě neviděl minulý díly ze série, tak se mrkněte v záložce, ať jste v obraze, jak jsem se vůbec dostal na celkově tady ty gemy a jak jsem se sem vytradoval. No a hned tady vidím ve stánku, že někdo prodává Redstone Getku za 900 pady a Holsharka za 900, což si myslím, že je docela dobrá cena. Každopádně ho zkusíme ještě trošku ukecat, ale Party Dog za 100 je podle mě profit, to musíme mít. A zkusím LOL MGK asi. Zkusím ho ukecat, jestli by náhodou to neprodal třeba nějak trošku levní. Hello bro, can you make those exits cheaper? Prejmě je zlevní ten typek. Napsal jsem mu, že koupím obě dvě, když dá dobrou cenu. Dáš mi jako dobrou cenu, bro? Hele, 50 za error draka, to je mega dobrý. Koupíme i toho druhýho, jestli to stihnu. To je profítek! A to už nestihnu. Tak co? Dáš je levní, šefe? Počkej, 101 za Marshmallow Agonyho, to si tak jedno vezmeme do sbírky. Tak kolik to tam dáš? Tak co? A napsal, že jo a nic. What? Kámo, co mu je? Kámo, však je nejudělal levnější, co dělá? Sakra, ale tady vezmeme ještě. Marshmallow Agony za kiločko, to je prostě pořád profit, těch musíme koupit co nejvíc. Na každém uděláme 30 mega, to je jasný. Hele, tahle je za 50, to je ještě větší profit, to prodám za... To bych prodal za 100 pady aspoň. Za 50, počkej, ještě jednoho. Error draka, tak, krásně za 50. Tady vezmeme ještě pár Marshmallow Agony. A někdo nám koupil Party Piga za 100 pádio, krása, koupil jsem ho za kilečko. Takže 55 mega profit, takhle se to dělá. A ještě tam má Easter Dominuse, kámo, já mu to musím vykoupit všechno, protože... Na každý vzdych udělám malý profítek, asi úplně všechno ne, protože by se mi to pak špatně prodávalo, kdybych jich měl hodně, ale nějaký ještě koupím, ještě mám i místo v inventáři, takže nějaký určitě ke mně půjdou ještě za 100 mega. Původní plán byl takový, že budu kupovat nějaký dražší věci, ale když vidím prostě takovýhle věci v profitu, já prostě nemůžu odolat. Hele, Holoshark za 700, to je taky dobrý, dělej bro, kupuj, nice, taky dobrý, to prodáme za 800, jsem podle schopný to prodat. Redstone Getka za 800, taky dobrá, tu jsme schopný prodat za, a já nemám místo. Kámo, to místo, to mě tak štve na těch nových accountech. Tak, a ještě koupíme i toho Holosharka, i tu Redstone Getku. No a teď se budeme pak muset vrhnout do prodávání, no, to bude asi horší. Tak, zbylo mi 1,2 po velkých nákupech, tak si tady někoho bloknem a jdeme další plazu a jdeme udělat nějaký profitek. Tak tady na té plaze si myslím, že jsem schopný udělat bezkonkurenční ceny. Vememe si tady stánek a prodáme teda ty Error Draky, zkusíme za 155, to si myslím, že jsme schopný prodat, když jsme koupili za pádio. Pak tady dáme ty Easter Dominuse, Easter Agony, zkusíme 130. A pak tady dáme teda ty šárky, ty si myslím, že prodáme i za 825, jsme schopni je prodat. A pak tady zkusíme dát tu Redstone Getku za 925. Tak co? Nějaký nákupy tady pro mě? Ninjo, ty chceš něco koupit, já to na tobě úplně vidím, kámo. Nice, Easter Dominuse za 130, 30 milionků do kapsičky. Šárka za 825, 125 milionků do kapsičky. Dalšího šárka za 825, dalších 125 milionů do kapsičky. Paráda, tak se mi to líbí. Tady jednou Party Doga jsem myslím schopný prodat za 100 pádio, ne? Ještě bych potřeboval ty Error Draky prodat, ty exkluzivky půjdou stejně nahoru, ty si můžeme i nechat. 2000 years later. Ok, potenciál tady té plazy už jsme asi vyčerpali, tady už asi nikdo nic nekoupí. Jdeme na další plazu, viděli jsme tady docela dost džemíků. A na další plaze rovnou můžeme nakupovat a prodávat. Nejradši dělám to tak, že obíhám stánky, mezi tím mám svůj stánek nastavený a co se mi líbí, to rovnou koupím. Tak s efektivním takový ten proces toho dělání profitu, já už normálně jenom myslím na ty profity. Takže zkusíme tady na té plaze, co se bude dít. Tady vidím za 120, to je dobrý Party Crown Ducky. Za kilečko Party Ketka, to je taky dobrý.
Já normálně už z dálky vidím ten profit, ty jo, ještě přibíhám k tomu stánku a už vidím, radši bych mohl udělat profit. Party ketka za killčo, party pick elf dog zlatej, ty jo, to by nikdo moc asi nekupoval, ale party ketku ještě za kiločku koupím a party doga taky, ty už nepadají přece jenom. Takže ty by mohly jít cenově trošičku nahoru a party, jo, a už dávám zase místo, ok. To nám nevadí, protože my stejně teď potřebujeme víc prodávat než kupovat. Takže jdem tady založit stánek a zkusíme teda marshmallow tady ty všechny za 130. Tak pak tady zkusíme error draka, koupil jsem ho za pádě, jo, i za 135, kdyby se prodal, bylo by to fantazie. Holoshark 833 mega. A pak tady máme tu redstone ketku, tu zkusíme za 922. Tak, máme ještě jaký místo? Máme ještě místo na jedno scary corgio, toho zkusíme za 235, kdyby se prodal. Tak, a někdo nám něco koupil, Holoshárka 833, nice, to jsem přesně potřeboval. Tady toho bychom mohli dát party crowd, jakýho 155, klidně. Za 60 lucky tiger, to bereme, to je profitek. Sice už se neprodává tak dobře jako na začátku v hardcoreu, ale myslím si, že když změním plazu, takže to prodám určitě s profitem, aspoň jedno s profitem jsem schopný prodat. 2000 years later. Okay, tady se zde kupuje, jdeme další plazu. Já nevím, jak to budu dělat do budoucna, když těch petů budu mít hodně. Já pravděpodobně na těch účtech vždycky splním achievementy, abych dostal ty pet sloty. Protože takhle, když mám hrozně málo těch pet slotů, tak se mi to špatně traduje, špatně prodává. Nebo vždycky na těch účtech koupím jakoby ze svých gemů banku, abych neutrácel ty, které jsou právě z té série. Musíme to nějak promyslet, protože určitě ten pet inventory, to místo, tak si myslím, že bude v budoucnu problém, takže já tady založím stánek a do příště mi to třeba zkuste dát vědět do komentářů, jak byste to udělali s těma pet slotama. Za 99, scary corgi, kam já nemám furt to místo. A co mám dělat? Sakra. Banku, kolik jsi banka? 7,5 milionů, je to tak? Jo, okej, to nevadí. Dám tam nějaký tady ty pety, tak, běžím tam zpátky, kámo, 99, to mi nikdo nevykoupil. Kámo, teď tam doběhnu a on mi to někdo koupí, ne? Počkej, 100 milionů? Šibe mu? On to normálně chtěl skemnout. Tam bylo určitě za 99 mega, on to zrušil a dal to tam za 100 milionů. Když 100 mega to beru. No, beru, šéfe, běž si skemovat někoho jinýho, tohle je profítek. Tohle je profítek, běž si skemovat někoho úplně jinýho. A tady mi někdo něco chce koupit, to je ten typek, který se koupil to scaryho. Ten asi tady nic nekoupí. Si tam chtěl někoho skemnout určitě a teď si ode mě nic nekoupí, šéfe, co? On si něco koupí třeba. A koupil za 150 party tigra. Třeba nechtěl skemovat, jo, já nevím, já zase nechci kecat, ale myslím si, že moc neviděl, šéfík. A za 130 koupil ještě. Kup si klidně víc, kámo, kup si klidně tvýho scary corgio, ale za 222, když by ho prodal za 100. Redstone ketka za 900, stejně koupil ten týpek. Přemlouval mě na 850 a stejně koupil. Už jsme na 4,5 bilionech, plus tolik event petů, plus jedno hardcore tigra. Nice, jsme na tom mega dobře, ty jo. Nečekal jsem, že to půjde takhle dobře ta série. Samozřejmě čím pak víc máme petů a čím víc máme prostě místa a všeho, tak tím líp můžeme tradovat, protože toho můžu víc nakoupit s profitem, když něco vidím. A můžu zase deal prodávat, takže musíme na to myslet. A Dark Matter Error Dragon za 150, koupil jsem ho za 50. To byl dobrý nákup. Pak tady máme Party Doga, to zkusíme třeba za 140 taky tady hodit. Jsme na 4,7, to je hodně nice, plus všechno tohle, co mám v inventáři, plus jdeme vybrat ty 300 banky. Tak, na tady ty plazu už nikdo nic nekupuje, takže dáváme jako do bloku a jdeme na další plazu. Schválně zkusíme nějakou plazu, kde je Easter Gift a zkusili bychom třeba někoho ukecat na 4,7. Tady jich někdo prodává fakt hodně těch Easter Giftů. A za 5,3. 5,3 je dobrá cena, ty jo. Lextr. Já mám 4,7 a týpek mi napíše 5. Ale počkej, zkusíme tady něco prodat a zkusíme to koupit. Zkusíme to koupit, protože když tady něco prodáme za 129 to dáme, ať to lidi kupujou. Tak na tom Easter Giftu si myslím, že uděláme v budoucnu určitě profit. Tak toho dáme za 85 tady. Error Draka za 145 jsme schopni prodat. Scary Corgi 225. Kámo, prosím, naběhněte někdo ke mně k tomu stánku, něco kupte. 5,1 tady je taky Easter Gift. Ale potřebuji něco prodat. Tady ten týpek to určitě chce něco koupit, že jo? Kámo, máme to za mega levný ceny, něco kup. Yes! Scary Corgio za 225, kterýho jsem koupil za 100. Nice! Mám 4,9, kámo, za to už mi to musí prodat. Lexr, 4,9 for Easter gift. Co, šéfe, 4,93?
Okej, on mi ho prodal za 4,93. Nice, já vidím profit. A on mi dává trade. Pojď mi ho tam. Nice. Sice jsem ho v minulém díle staré té série, nebo v jedním z minulých dílů, prodal za daleko míň, ale prostě ceny se mění každým dnem, no. 4,93, vím, že jsem schopný ho prodat za víc. Nice. Thank you so much, bro. Ten Easter gift si asi teďko nechám, teď se budu snažit prodat spíš ty eventky, protože si myslím, že když budu natáčet třeba další díl za pár dní, tak ten Easter gift budu schopný prodat za víc, takže teď se připojíme na nějakou jinou plazu a zkusíme přemluvit někoho, aby nám vykoupil stánek s eventkama, že by na to mohl udělat profit, a hlavně musíme prodat toho hardcore Tigra Luckyho, protože ten půjde cenově dolů, takže ten 100% dneska musí být prodaný. Tak, dáme tady Party Crown Duckyho za 145, to určitě někdo musí koupit, ten čeho získat na nový rok. Scary Corgi 225 mega, pak tady zkusíme dát to Error Draka 135, stejně koupili jsme ho za pádio, takže profit tak jako tak. Pak tady dáme 80 to Tigra a pak tady dáme teda ty Marshmallow Petty za 130 a pak tady vidím asi Party Doga 140, Party Catky 145 možná by mohl jít. Ještě tady máme něco, Safari Catky zkusíme 130, ne to ne, 125 jako prodáme. 5 minutes later. A nice, někdo nám koupil to Dark Matter Aero Dragona za 135. To znamená, že jsme raději udělali brutální, ale brutální profit, když jsme ho koupili za pádio vlastně dvakrát. Tady vidím za 99 Party Axa, za 99 Party Axa, který už nepadá, jednoho určitě pořídíme. No a myslím si, že tohle to by bylo všecko pro dnešní díl, já doufám, že se vám líbil, myslím si, že jsme udělali profit, i když na našich jamech to nevypadá, ale já určitě ty eventky budu prodávat za kamerou a ten Easter gift uvidíme, za co třeba vytradujeme v dalším videjku, mega se blížíme prvnímu hugeovi, tak doufám, že už se na něj třeba v následujících pár dílech dostaneme, budu hrozně moc rád za každý palec nahoru, pokud jste neviděli minulý díly, určitě se mrkněte, jak jsem se dostal až sem, nezapomeňte se podívat na ostatní videjka, skontrolujte odběr, skontrolujte zvonec, v popisku máte odkaz na můj Instagram varmylp, tam dávám všechno jako první, takže si tam nezapojte dát follow, připojte se k nám na Discord, mrkněte taky do popisku na Roblox svůj merch, reálnej merch, moc mě podpoříte, pokud si cokoliv koupíte, pokud hrajete Fortnite, support the creator varmylp ve Fortnite shopu, podívejte se na ostatní videjka a těším se na vás zase u dalšího videjka nebo streamu, čau čau!